Jak jste si všimli, dnešní téma se bude odvíjet od plynových maskách. Tato maska byla používána na přelomu 70. a 80. letech 20. století. Byla používána pro civilní účely, ne pro armádní. Byla vyrobena kvůli studené válce, kterou vedly dvě velmoci, Sovětský svaz a Amerika. Kdyby v Čechách, což byly součástí Sovětského svazu, došlo k plynové válce. A je to teda maska dětská plus filtr, abyste mohli dýchat vzduch. Používala se bohužel i taková hadice, taková trubka, jak vám to... Chobot. Aby to dítě, když třeba utíkalo, aby to nemělo těžký. Já si ji teďka nasadím. A můžu s ní i tančit. Akorát vidíte, že ten filtr mi ji stahuje dolů. Proto byli na chobotu. Ale to není vše. Mám tu i druhou masku. To jíte, no. Kudrnáč vzoru 35. Úředně zkoušenou vojenským chemickým ústav. Kudrnáč vzoru 35, jak jsem zmínil. Byla to československá maska. Nýbrž v roce 1935, jaká byla scéna v Evropě, že nacistické Německo se začalo brousit zuby na svět, začala česká zbrojovka vyrábět zbraně a připravovat se na válku. Toto bylo proti plynu, jinak k čemu by byla, a byla i pro civilní účely. Tyto typy měly jak civilisté, i vojáci. Takže je to teda dospělácká maska, můžu si ji nasadit. A moc nejde. No. A je opravdu krásná na to, že je to z roku 1935. Tak to by bylo pro dnešek vše. A já se na vás těším. Čau.